Je 25.2.2012, nacházíme se před fakultou aplikované informatiky a za námi se odehrává druhý námořnický bál. Vyplouváme. Tak já se zeptám první, jak to celé začalo, ta idea námořnického plesu. Ta základní myšlenka pro uspořádání námořnického bálu byla loni, kdy Fakulta aplikované informatiky oslavila své 5. výročí založení a tehdy vlastně vznikla myšlenka uspořádat bál tady v prostorách u pětky na Fakultě aplikované informatiky na jižních svazích, kdy ty podmínky pro pořádání vůbec takovéto akce jsou více než jiné. Já se ještě zeptám, jak se třeba ten druhý ročník změnil oproti tomu prvnímu? Druhý ročník se změnil oproti tomu prvnímu v tom, že ti lidé, kteří byli na tom prvním ročníku, po nás sami už jako žadovali, jestli ten bál uspořádáme tady nebo neuspořádáme. My jsme se dlouho rozmýšleli, jestli to vůbec dělat, protože ty bezpečnostní opatření jsou velice důležité. Je tady všechno ze skla, z chromu, tak skutečně je to něco jiného, než to pořádat někde na nějakém, říkám, na nějakém kulturním zařízení, na nějakém kulturním domě. Tak jak se vám líbí na námořnickém plese? Zatím je to fajn. Výborné. Výborné. A jaká si myslíte, že je ideální hladinka správného námořníka? Tak 2 promile určitě. Spousta rumu. Určitě spousta rumu a 3 promile. Jaká je hladinka správného námořníka? Vysoká hladinka správného námořníka.